ke konci týdne, vážení televizní diváci, bychom se chtěli podívat na průběh té prezidentské kampaně. Naprosto absurdně deník Blesk ji nazývá soubor titánů, ha-ha. No tak dobře, je to bulvární tisk. V dnešním rozhovoru Britských listů máme komentátora Britských listů Borise Cveka a já bych velmi chtěl od něho vědět, co si myslí, že se děje. Pane Cveku, co se děje? Dobrý den. Já bych možná začal tím, že jsem doufal, že se tohle dít nebude, že se vyhneme tomu, aby se Andrej Babiš dostal do druhého kola, kdy ta situace se mi zdá velmi toxická, riziková. To jeho jednání a chování je, myslím, očekávatelné. A dokonce bych řekl, že ta kampaň zatím ten první týden po prvním kole je poměrně mírná, že jsem čekal něco mnohem horšího. Bohužel ta situace podle mě je velmi nejistá, i když třeba sázkové kanceláře vidí jednoznačně jako vítěze druhého kola generála Petra Pavla, tak já se bojím, že to může být mnohem těsnější a horší a že je velká škoda, že se to stalo, protože to první kolo ukázalo, že tady je velký, řekněme, demokratický elektorát, který v podstatě stačilo spojit. Podobně jako pravicové strany vytvořily koalici Spolu, která, a potom koalici Pirstan, díky čemuž vyhráli sněmovní volby, tak se podle mě něco podobného mělo stát i v prezidentských volbách. A mohli jsme se vyhnout tomuto toxickému procesu, který nás teď čeká ještě ten jeden týden a který může aktivizovat velké množství lidí, kteří jsou, řekněme, naštvaní na současný systém a kteří prostě půjdou volit jenom proto, aby naštvali vládu, naštvali Pražáky, naštvali liberály a tak dále. No, já mám k tomu teda dvě věci. Jedna, která mě docela jde na nervy, jak pořád lidi hovoří o generálovi. Nejsme v žádné Jižní Americe, doháje, mluvte o panu Petru Pavlovi a pořád mu neříkejte generál, to je jedna věc. A druhá věc je, která, a myslím, že vy jste se toho taky dotknul, že jako ten anti-establishmentový trend, který se projevil tím, že v tom prvním kole oba hlavní kandidáti dostali skoro stejné, teda stejné procento hlasů, je znepokojující a já na to poukazuju dlouho, nikdo to neposlouchá, že pokud teda vláda nebude dělat něco s tím, jak jsou ti lidé nespokojení a nebude zjišťovat, proč jsou nespokojení, nebo dokonce hovořím o tom, že možná by to potřebovalo nějaké psychologi, protože je fakt, že jak někteří poznamenávají, pro toho Babiše nebo proti establishmentu často hlasují i lidé, kteří nejsou zrovna chudí, prostě mají určitý jako psychologický problém, ale druhá věc je, když o tom takhle mluvím, tak ono je to vlastně ponižující pro ty lidi. Já nechci nadávat na venkov, protože v demokracii má právo uplatnit každý svůj hlas a každý názor je legitimní. Co si o tomhle myslíte? Já naprosto souhlasím s tím, že každý má právo volit podle svého názoru a že by za to neměl být urážen a vysmíván a ponižován. A nicméně stejně tak si myslím, že vláda se nemusí ptát lidí na venkově, že existují solidní sociologické analýzy, které už mnoho let, třeba od Daniela Prokopa, poukazují na to, jak děsivý vliv měli a mají exekuce, jak nefungují ty oblasti, jako je Karlovarský kraj, Ústecký kraj a jak je zapotřebí s tím něco dělat, dokonce jsou i konkrétní návrhy. A podle mě je to naprosto logické, protože kdyby celá republika byla v takové situaci, jako jsou ti lidé třeba v Karlovarském kraji, tak prostě tady bude fašismus. A myslím si, že dějiny to ukazují jednoznačně, že to tak bylo, když Konrad Adenauer chtěl zabezpečit, aby se nevrátil nacismus, tak logicky první a nejdůležitější věc bylo zajistit všeobecný blahobyt, udělat sociální stát a nedopustit, aby lidé byli frustrovaní chudobou, ale nejenom chudobou, i nefunkčními institucemi. No a to je ale přece ten problém. Pan Harašín nám
pořád poukazuje z Orlové na to, když se ho ptám, teda když oni mají tam pověst toho města v tom Slezsku za, jako nejhorší možné město k životu v České republice, a když se ho ptám, no a snaží se někdo zavést nebo dělat nějaké projekty nebo prostě povzbudit tam tu ekonomiku, a on prostě říká ne. Tak a podobně to zřejmě je v tom Karlovarském kraji, a pan Prokop ve čtvrtek znovu píše, že Česká republika hlavně zdaňuje chudé, ne bohaté, to je bezvadný, to opravdu povede ke stabilizaci v situaci, kdy přicházejí ty analýzy do budoucnosti, že budoucnost ekonomická i mezinárodně politická České republiky v nadcházející době nebude nutně pozitivní, že jako dobře už bylo. Tak jste si jist, teď nemluvíme o prezidentské volbě, ale v podstatě teda o té koaliční centristicko-pravicové vládě s určitými mírnými tendencemi na křídlech ODS k návratu do 90. a podvádění, že prostě ta vláda je schopná prostě jednat tak, aby to nedopadlo v České republice špatně, tedy aby se tam neprosadil ten fašismus podobně jako v tom Polsku a Maďarsku? Paradoxem, velkým paradoxem České republiky je to, že pravicoví ekonomové, dokonce i pravicoví politici jako Miroslav Kalousek nebo Mirek Topolánek, jasně říkají, že zapotřebí se vrátit ke zvýšení daní nebo k tomu, aby se přímé daně vrátili tam, kde byly před rušením superhrubé mzdy. Máme tady podle těchto lidí strukturální deficit asi 200 miliard. A paradoxem je, že i vládní strany jako TOP 09, KDU, ČSL, Piráti, STAN byly proti snižování daní tak, jak se snížili za rušení superhrubé mzdy. Ale naopak ODS a spolu s ní současná opozice, ANO a SPD, dosáhly toto snížení daní. Takže toto je velmi paradoxní situace, kdy vlastně vládní strany se v tomto ohledu přizpůsobují ODS a opozice, jediná parlamentní opozice, je vlastně, která má být třeba ANO údajně levicová, tak vlastně se podílela na snižování těch daní a odmítá jejich zvyšování. Takže vlastně ve sněmovně není v podstatě nikdo, kdo by hájil návrat k nějakým rozumným daním, i když pravicoví ekonomové, notabene levicoví, a dokonce i pravicoví politici jsou si tím poměrně jistí, že to zapotřebí udělat, protože je tady takzvaný strukturální deficit 200 miliard. A pak člověk vidí ministra financí Stanjuru, který mluví o tom, že se budou zvedat nepřímé daně, tedy třeba DPH, to znamená zase ještě zvýšení zdanění chudých. To prostě nedává to smysl, je to naprosto absurdní a nepochopitelné. V Británii, která je po Brexitu opravdu jako v průšvihu, a já nevím, do jaké míry proniká do českých médií ta skutečnost, že v té zemi nyní stávkují všichni, a kromě toho zdravotnictví je v neuvěřitelném průšvihu, že lidi prostě ve středu byla hodinová diskuse místo zpráv na Channel 4 News věnovaná právě problémům zdravotnictví, tam mluvili kardiologové o tom, že prostě lidi umírají, protože jestliže vy máte infarkt a ona vám 90 minut nepřijede sanitka a potom 10 hodin čekáte na přijetí do nemocnice, tak prostě je tam 500 lidí navíc umírá jako týdně nebo něco takového. Takže a druhá věc je teda, že jak ty zdravotníci, tak spousta lidí v jiných teda oborech závisí na potravinových bankách, takže v důsledku té inflace ta chudoba, o tom teda ta média hovoří neustále. Ona ta situace v té České republice nebude zase tak příliš odlišná, ale povídejte mi, pane Cveku, jak se věnují česká média právě tomu, do jaké míry jsou ti lidé v Čechách v některých prostě vrstvách schudlí. Internetové stránky různých médií sledují, ale zdá se mi, že se na to upozorňuje, že třeba zrovna Daniel Prokop, třeba já sleduji veřejnoprávní rozhlas a tam je velmi často toto téma. A dokonce i ti pravicoví politici mluví veřejně v médiích, že je zapotřebí, teda ti bývalí, jako je Miroslav Kalousek, třeba zvýšit daně.
ale jako nemá to žádný vliv. Jo? To je jako velmi pozorovná situace. Píše se o tom, že nejsou dětští psychiatři, že musíte třeba, já nevím, 9 měsíců čekat na psychiatra, což je neuvěřitelné, že nejsou pediatři, že nejsou praktičtí lékaři pro dospělé a tak dále, zubaři, že nejsou. Ale nejsem si moc jistý, že by se s tím něco reálně dělalo, nebo že by někdo věděl přesně, co by se mělo dělat. A ani bych neřekl, že by se zvyšovala důvěra v instituce, což si myslím, že je nesmírně zásadní pro fungování celého státu. To byl možná jeden z hlavních důvodů, proč jsme dopadli tak špatně jako celý postkomunistický svět během covidové krize. Symbolem teda bylo osvobození Andreje Babiše u soudu. Já nemám samozřejmě nic proti tomu soudci, ale zřejmě tam prostě zcela selhala ta policie předtím a ta prokuratura při tom vyšetřování. Takže ano, to je asi symbol nefunkčnosti celé řady českých úřadů. Co se týče toho zvyšování těch daní, je tam ještě jedna docela zajímavá taková drobnost, když říká pan Prokop, že teda by se měli více zdaňovat ti bohatí. Jestli jich v Čechách je dost, já si všímám takového argumentu. Ve Walesu tam je labouristická vláda, která je odpovědná za to zdravotnictví a ptají se jí novináři často, prosím vás, tak nezvýšíte, mají taky pravomoc v té jedné zemi zvýšit daně, ptají se té vlády, nezvýšíte teda daně? A oni tam říkají, no jo, jenže v naší malé zemi je těch lidí, co patří do těch bohatých, těch superbohatých, co patří do té jako nejbohatší skupiny, jenom 7 tisíc. A to, jako to nemá žádný smysl a my se zase bojíme zvýšit daně celkovému gro obyvatelstva, protože oni prostě lidi na to nemají, takže to je začarovaný kruh. Je v Čechách opravdu dostatečné množství jako bohatých lidí z vyšších středních vrstev, jejichž zvýšení daní, jestli by prostě tomu rozpočtu pomohlo, to je taky otázka, asi že jo? No, já si myslím, že ta debata v současnosti je o tom, jestli se vrátit ke zdanění, které bylo před, já nevím, 3 lety, a to zdanění, to snížení daní vyvedlo ze státní kasy zhruba 100 miliard. No. Což je poměrně významné. Když si vezmete, že celý ten tzv. Strukturální deficit je asi 200 miliard, tak vlastně polovinu toho strukturálního deficitu byste tímto, kdybyste se jenom vrátil k těm minulým daním, tak byste jako vyřešil. Já bych se ještě vrátil k tomu soudci a k tomu soudu s Andrejem Babišem. Já si myslím, že důvěra v instituce by se měla pěstovat tím, že budeme věnovat věcnou pozornost tomu, co ty instituce dělají a říkají. Jo. Že nebudeme podléhat tomu, že jsme zklamáni z toho, co udělali, a šířit jako představu, že instituce jsou špatné a priori, protože dělají něco špatného. Něco podobného bylo s očkováním. Jo. Očkování je prostě špatné a všechny instituce, takhle se to tady podávalo. Jo. A nikdo se nesnažil z těch lidí, kteří odsuzovali ty instituce, jako naslouchat tomu, proč ty instituce považují to očkování za správné a dobré. Teď mluvím o očkování proti covidu. A já bych velmi uvítal, kdyby se někdo věcně věnoval tomu, co ten soudce řekl na své tiskové konferenci. Zatím jsem zaznamenal pouze komentář Jany Klímové, novinářky Českého rozhlasu, a Petra Holuba, novináře ze Seznamu. A tam jsou kladeny otázky, tam není kladena žádná zdrcující kritika. A dokonce si myslím, že na ty otázky se dá poměrně dobře odpovědět na základě jenom toho, co ten pan soudce říkal. On tam rozhodně nekárá ani státní zastupitelství, ani policii v tom svém vyjádření na tiskové konferenci. Takže pojďme vést věcnou kritiku, pojďme si rozebrat to, co ten soudce konkrétně říká, ale na základě pouze toho, že se nám nelíbí rozhodnutí soudu, nemůžeme tvrdit, že ten soud je špatný, nebo dokonce, že soudce je zkorumpovaný bez jakýchkoliv důvodů. To nikdo netvrdí, ale znovu opakuji, že pravděpodobně tam jsou byly problémy s tím vyšetřováním a předložením toho případu. A Hospodářské noviny právě píší, že ve Francii toho Babiše vyšetřují. Takže jako uvidíme. No, ještě zpátky k tomu teda dobře. Takže vy kvitujete, že možná ta, přestože teda pan Babiš se rozmístil šílené billboardy o tom, jak on nezatáhne Českou republiku do války a někteří prostě blázni šíří falešné SMSky, že Pavel už chce lidi mobilizovat do války a tak dále, tak navzdory těmto excesům
si myslíte, že teda ten první týden po tom prvním kole nebyl tak špatný a doufáte teda, že to dopadne víceméně dobře. Já pořád poukazuju na to, že vlastně nikdo z těch kandidátů nebyl ideální, ale dobře, tak asi ten Pavel by byl nejméně nejhorší. Asi, nebo jak to je? Já jsem pevně přesvědčen, že Petr Pavel je mnohem lepší kandidát než Andrej Babiš. Už jenom proto, že Andrej Babiš je prostě oligarcha, je to vlastník velkého politického hnutí a je ve velkém střetu zájmu a bohužel tuto zemi vedl jako na jinou stranu než na západ. Jo? Celá ta protiuprchlická hysterie, k tomu se připojil, když mu Evropská unie nevycházela nebo přestala se mu líbit, protože je to právní stát, tak začal útočit na Evropskou unii a je to velké zklamání, velká škoda, ale Andrej Babiš je nepochybně, nesrovnatelně horší než Petr Pavel, to o tom nemám nejmenší pochybnosti a doufám, že prohraje. Ale myslím si, že tady tato toxická doba té kampaně, vůbec to druhé kolo, že to nemuselo být. Že prostě ti voliči tady jsou, stačilo s nimi pracovat. Je těžko několik měsíců ty voliče rozdělovat, pracovat na tom, aby se rozdělili, vůbec nezmínit možnost spojení, vůbec nezmínit možnost společného zájmu a neustále je rozdělovat a pak během 14 dní po nich chtít, aby se spojili proti takzvanému zlu. Když Danuše Nerudová řekne, že Andrej Babiš je zlo, tak co proti tomu zlu dělala ty předchozí 3 měsíce? No oni, ty kandidáti předtím projevovali určitou sobeckou ješitnost, že jo, to můžeme říct docela otevřeně. Pane Cveku, děkuji vám, vážení televizní diváci, děkujeme vám za pozornost, tak vidím, že lidi v Čechách jsou tím docela posedlí tou prezidentskou volbou, pořád máme takovej pozůstatek toho, že ten prezident není pouze ceremoniální funkce, ale prostě jako má pořád ty rysy toho císaře pána a vidím, že i lidi v obchodech o tom hovoří, takže pro Českou republiku je to velmi závažné téma a my se k tomu ještě před tím druhým kolem znovu budeme vracet. Děkujeme vám za pozornost a nashledanou. Mějte se hezky.